Dámy a pánové, tady koně, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, co přesně nám si Emperor řekne, co si s náma bude povídat, nebo víceméně co on nám bude říkat my, k němu může opravdu být nějakým způsobem. Zatím nemůžeme. E, ta komunikace ještě není ve hře, každopádně e, jde zjistit, co nám bude říkat a opravdu nám to hodně řekne o příběhu celkově o tom, proč je tady o trošku o Precursors a tak dál a tak dál. Takže uh, pojďme na to. Uh, mimochodem ten Sea Emperor bude dabovaný ženským hlasem, bude ho dabovat Lany Minela, Uh, což je tady ta paní, která teda dabuje spoustu her, dabovala, co si pamatuju, Darksiders, dabuje nějaký kartičky v Hearthstoneu a tak dále, je toho spoustu, co dabuje, je to prostě herní daberka, tak se určitě podívejte, její rozsah je trošku, řekněme, vyšší, to znamená, nevíme přesně, jaký, jakým hlasem bude si Emperor, každopádně víme, že to bude ženský hlas, takže si Emperor, budeme, budeme k Emperorovi mluvit jako, jako, v ženským rodě. Takže každopádně, já jsem teď tady před akváriem teď nás čeká ta animace. Určitě, kdo jste neviděl průchod celým akváriem, tak se podívejte na video, určitě to stojí za to. Prošli jsme to snad úplně celý. Mimochodem, tamhle to jste mi pak řekli, co je. To je tam ten. No, že se tamhle se teleportují do vody a, a z vody zase tam. No, každopádně, první ten záznam, co máme z, ze Sea Emperora, bych řekl bych řekl, ne, nevím jestli je to stoprocentní, ale řekl bych, že to je, když přímo takhle vstoupíme sem a plavu někam ke kraji, tak ten Sea Emperor, on se tady objeví. A za začátku já jsem se ho strašně lekl, protože za prvý ten Sea Emperor nemá žádný zvuky, za druhý nic se neto a vypadalo to, že, že bude agresivní, nicméně. Tady můžete přesně vidět, jak je to napsané anglicky, já když teď nad tím přemýšlím, asi jsem si to měl připravit do češtiny jako přeložit, ale každopádně první text je Will you play with me? To znamená, budeš si se mnou hrát. Ten emperor má takovou přátelsky až hravou povahu, každopádně na to, jak je důležitý. No, takže to je první řádek. Další. A game played alone cannot be won. To znamená, hra, kterou hraješ sám, tak tu nemůžeš vyhrát nebo nemůže být vyhrána. Those that took my freedom played to live forever. To znamená, ti, kteří mi vzali svobodu, hráli tak, aby žili navždy. Such games can only be lost. Takovéhle hry můžou být jen prohrány. Nebo tako takovou hru můžeš jenom prohrát. I want to play a game we both can win. It is your move. Takže uh, já chci hrát hru, kterou můžeme vyhrát oba. Teď je řada na tobě, nebo teď je, teď je čas na tvůj tak. To znamená, nám řek tohle. To si myslím, že nám řekne hned, jak nás přivítá, nebo chvilku potom. A teď je řada na nás, to znamená, my budeme muset něco udělat. Nevím co. Myslím, že vajíčka ještě líhnout nebudeme, každopádně budeme muset... Nevím, nevím, to ještě se dozvíme určitě, co udělat. Podle mě tady s tím textem se nám do PDAčka přidá něco... Co můžeme třeba vytvořit, nebo. No nevím, nevím, necháme se překvapit. Každopádně já si tady překliknu, mám to tady. Uh, tak. To je druhý log ze čtyř Takže leviatan se pokouší znovu komunikovat. Překládám, to říká PDAčko na ten Leviatan. Tak uh, I like the way you play. To znamená, líbí se mi styl, jakým hraješ. Nebo líbí se mi ten způsob, jakým hraješ. I will take my move. I make a sacrifice of trust. To znamená, teď je řada na mě, nebo teď, teď já udělám další krok a já udělám oběť, nebo já se obětuju z důvěry. Nebo prostě kvůli důvěře se obětuju, nebo úplně nevím, jak to teď přeložit, no ale řekněme, že ten leviata neumí úplně anglicky a to PDAčko to překládá tak nějak divně, já to ještě překládám s angličtiny divně, no Dejme tomu, tak další řádek, já ti věřím ve svém požadavku, I show you my hand, to úplně si nejsem jistý, co tady znamená, protože za prvý nemá ruce, <laughs> teď vážně, uh, I show you my hand anglicky může znamenat něco jako, uh, jako vyložím karty na stůl, nebo prostě ukážu ti cestu, asi asi tak, asi, asi to bude ono, protože ona nám má říct nakonec, jak vylíhnout ty malísí emperorky. Tak, before you lie my young, my end is their freedom, to znamená, ještě než vylíhneš moje mladý, a, a ta druhá věta je, my end is their freedom, to znamená, můj konec je jejich svoboda. Takže to napovídá, že asi až, až je vylíhneme, tak je tady odsať budeme muset nějakým způsobem dostat, možná tam tím teleportérem, který je, je tam, není vidět. Asi, jo, tamhle je teleportér, takže podle mě uh, my pak ty emperorky budeme muset nějakým způsobem skrz ten teleportér dostat a prostě je vypustit do přírody. Tak a poslední věta: You have what you need to coerce to be kind. The others try to take their price. How will you play? To znamená, máš všechno k tomu, aby uh, tu to coerce znamená jako přinutit, to znamená, abys mě přinutil anebo, anebo, a nebo, nebo, no, abys mě přinutil a nebo uh, to be kind je být hodný, nebo být, být milý, přátelský. Uh, the others try to take their prize, How will you play? To znamená, ti ostatní se snažili jen take the prize je získat odměnu. To znamená, asi se z něj snažili jenom získat to, uh, jak vylíhnout ty mladí bez toho, aby s ním nějak jako aby mu nějakým způsobem se snažili pomoct, nebo aby jí se snažili pomoct. How will you play? Jak budeš hrát? To znamená, tady se nás si Emperor ptá, jestli uh, to z něj nechceme náhodou jenom dostat, jestli, jestli opravdu mu teda potom, nebo jí teda pomůžeme k tomu prostě vypustit ty mladý, a nebo jenom se chceme vyléčit a zmizet z téhle planety. Takže to je takový... No... No je to, je to zajímavý, já osobně ještě nevím, co si tak nějak o to myslím, půjdeme se tady podívat k vajíčkům, uh, Ona nás, nebo ona na nás bude koukat mimochodem, neuděláš mi nic, no neměl by, mimochodem vy jste mi řekli, že ty vajíčka jdou vy, vylíhnout, já vím, když tady to vykraftíme, ten hatching enzymes, tak tady se objeví ty malísi emperorci, no, tím se nic neděje. Tím teda ten velký. Ou, uh, už. Kde jsou prci? Jsem to pro švih. teda měl se teda postavit za nás a, a jenom nás tak sledovat. Ou! Uh. <laughs> Tady proletěl. No nevadí. Hele, už je máš vylíhlý, ale, ale uh, jsou nějaký divný. No, každopádně, pojďme, pojďme zpět, čemu jsme tady, a to je ten text. Takže třetí log. In this small move, you have gained my trust. It is my move again. To znamená. uh, uh tady letí Malaysi Emperorek ještě. <laughs> Jak se odrazil chudáka a už je v textuře. No. Uh, to znamená, v tomhle svém malém kroku si získal mou důvěru. Teď je, teď je opět řada na mě. To znamená, asi jsme mu udělali něco dobrýho, řekli jsme mu. Asi nebo nějak jsme mu dokázali, že opravdu, jako to myslíme vážně s tím, že ty, ty jeho prcky chceme osvobodit. A tak říká, že je zpě, zase jeho jako čas, čas, aby zase udělal krok on nebo ona. Tak, další řádek. Ti mimozemštění předtím se mě snažili přinutit získat ode mě tuhle informaci. Tobě ji dám dobrovolně a in the way you will understand, to jako a způsobem, kterým budeš rozumět. No, naboural do mě. No, dobře, takže on nám teda dobrovolně potom řekne, jak je vylíhnout. I would make this, I would, I would make this move myself, but the others play their games too hard. Do not try to win, merely play. Dobře, takže já bych tenhle krok udělala sama, ale ti ostatní hráli její hru příliš tvrdě. Nesnaž se vyhrát, pouze hraj, nebo jen hraj. Takže tohle nám napovídá, že tím, jak oni ho tady, nebo jaký tady uvěznili, tak podle mě e, prekurzor se snažili získat ty informace víceméně za každou cenu, že jo? Ono jim taky moc nezbývalo, oni umírá e, umírali na karár, ne teda ty na téhle planetě, ale prostě v celém vesmíru, takže podle mě oni se snažili. Uh, jsme v něm, se snažili až moc. A třeba to z něj nebo z ní dostat i jakoby násilím. Takže ho možná i nějak jako poškodili, traumatizovali, že už ne, neumí nebo nemůže vylíhnout svoje mladý. No, uvidíme. Tak. A čtvrtý datalog je takhle. Uh, my young will swim for shallow waters, I will remain. To znamená, můj mladí poplavou do mělkých vod a já zůstanu tady. Nebo já, já, já zůstanu prostě. I enjoyed this game even as I grow tired of it. My end is now. To znamená, uži, nebo užila jsem si tuhle hru, i když mě začala nudit. Nebo i když už mě nudí. Můj konec je teď. Tak a poslední věta, co od C. Emperora uslyšíme je možná příště budu plavat jako prout oceánu nesoucí semínka do nových zemí nebo do nové země. Nebo tvor tak malý, že vidí mezery mezi zrnkama písku. Tak a to je všechno, co od C. Emperora uslyšíme. Takže teď, když nad tím tak přemýšlím, tak vlastně to je takovej Docela smutný konec, protože u, už předtím v tom jednom PDAčku, co jsme měli o C. Emperorovi nějakém zařízení, nevím jestli v tomhle přímo, ale uh, možná v tom sekundárním, tak tam bylo, že uh, ten C. Emperor má na sobě značný jizvy a že to je pravděpodobně stářím C. Emperora. Teď víme, že to možná tak není a že ty jizvy, které to jsou asi teda tady na té ruce. Který možná způsobili prekurzor s tím, který, že ho teda možná až jakože bučili, nebo... No, nechci o to ani myslet, každopádně mi teda, on nám řekne, jak vylíhnout ty, vají, ty, ty vajíčka na Sea Emperory. A pak, pak my je vlastně dostaneme tím teleportérem. Pravděpodobně tímhle teleportérem ven, protože tenhle teleportér vede ke zbrani tam před ten moonpool. Takže my pravděpodobně... Je tam vypustíme a on tady zůstane a potom, potom teda asi umře. No, to je takový dost teda, teda smutný konec, ale ale bohužel bohužel takhle, takhle to je. A to, to, je teda ode mě pro dnešek všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, i když teda ten můj překlad byl teda takový lámaný, protože jsem si to prostě nepřipravil, viděl jsem, viděl jsem prostě, že můžem komunikovat se sým Perorem a hned jsem to, hned jsem o tom musel natočit video, takže to bylo takovýhle, takovýhle kostrbatý, no ale doufám, že, že jste všechno pochopili, že jste zase o něco chytřejší tak jako já a já se na vás budu těšit u dalšího videa, tak se mějte hezky a nazdar.